myslím si, že mám dost velkou šanci na výhru. Kam tady jsou takový sračky ty zbraně? Mně přijde, že v těch publikách vůbec nestavím hlavně, jak tady jsou slabí hráči. Teď jsem prostě nechce stavět a pak na to cípám. A možná jsem to jenom zdal, že? Ne. Jsem to... OK, I'm done. No, já jsem nejhorší legit. Klídečku. A teď bych si myslel, že je jakoby neviditelný. Já nechci vystřelit to matra, takže crash padnu asi. No, moje spleše, kámo. Unlucky, unlucky. Come on, legit, jak nemůže... OK, to je actually největší stračka. Jak mě vždycky hitnou do tý helikoptéry posraný. Fuck. Ty jsi najebanej! Spadne mobil. Ježiš, to je kokot. No, mě... Co to je za zvuky? Perníkový táta, Santa. Snipe storočá. Snipe z Indianos. Oh shit, bro. Ale jak mě hitnu do piči. Ježiš! Musím, ale kam to nejde. Já se bojím prostě. Oh! Proč mají všichni jenom miníčka? Halo? A! Týpkovi je 14, ne? Kamo, to se zesral. Ježiš. Doesn't look good. Ty píče, co mám dělat? Já někdo bere prostě čopu. Kamo, jak to hrajou? Do píče, ale já potřebuji... A RPGčka. To leží, nejde bez toho RPGčka. Assassin's Creed! Ježiš, ty jsi magor zasranej!
Už to by mrdali, o můj bože. Ne. Ne, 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 tohle nerisku. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh, kde? Ne, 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 ne. Quick. No, let's go back in the game. No, proč bys tohle dělal? Proč bys tohle dělal? Holy shit. Ten týpek vypadá, že budu to uměl trochu hrát, takže jsem rád, že jsem na headshot snipe. Halo? Ne, já se bojím, já se bojím. Já nechci píkovat, ne. Tohle se mi vůbec nelíbí, legit, ale vůbec. Což to je strašně nepřednej pocit, počkat. Fuck off! OK, týpku nestřelej mě dozad, musíme týmovat na tyhle ty týpky. Ne, nestřílej mě dozad, kam opakuješ 1v2, cítneš, protože jsi slabý. Prosím tě, jednou v životě. Nice, učit. Jdem na ně, pojď. Nestřílej mě dozad. Tady vysnu všechno matro zás do píči. OK, on je blej, fuck it. Zabijím ho, je jebnutý. To mě dělá jenom problémy. Každopádně jak mám zajebat tyhle tejpky, jakože. No kl jsem ti tejpka, jestli jsi z toho nevšiml. Šel ho zvedat nebo ne? Ne, nešel. Ježiš, teď jsem se malem odjebal. Vůbec se mi nelíbí tvůj game style. Stav si vysoko, bro. Jaj? Jdeš in, jo? Já ti doufám jasně, že s tou kombatkou toho moc nevymyslíš. Já doufám, došlo. Ježiš. Ok, já jsem chtěl mnou skopnout, ale jako jestli bude takhle otravnej, tak ho budu muset zajebat normálně. Uvidíme. Tak co? Má hodně matrasy. Mám jenom 6 raket, se nevyjebu takhle. Ne, on je blej legit. Budu muset zabíjat se normálně. Čau. GG. Chtěl jsem noskopnout, bohužel mu šlo ovše a hrál to jak World Cup. GG 18 kg hezky. Tam to je věc nepaje nice jak svině, ale. Easy.